Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Dneska nás čeká velká cena na okruhu Monza v Itálii. No nevím, jestli tam bude mít moc dobrou rychlost, podle toho, jaký výkon má náš monopost. Myslím, že ta maximální rychlost není úplně ideální, nebo někdy se mi zdá, že to je dobrý, někdy zase ne. A fakt nevím, kde přesně ztrácíme. Nicméně do Monzy se vydat musíme a musíme vydat náš nejlepší výkon. A ještě k tomu bude mít nějaký upgrade, pokud teda zase, no, přesně čeho jsem se obával. Takže velký upgrade, opět selhal. Ale stihne se ještě do Monzy, tak to jsou skvělé zprávy. Takže pokračujeme. Tady jako pauzu. Tak, motor, výborně. Další body, super. Máme tady nějaký event. No, R&D věří, že můžou něčeho dosáhnout. Něčeho velkého, akorát potřebují můj čas v oddělení šasí. Ne, pardon, v simulátoru potřebují můj čas. A znám mi to, že bych... se nedostavil na schůzi, co se týče oddělení šasí. No. Tady to je vždycky buď a nebo, tady nelze říct, jestli to dopadne dobře nebo správně. Já si ale myslím, že šasí je momentálně důležitý, takže určitě přesně tak potřebujeme tento meeting, takže na to se dostavím. Tak, posuneme čas dál. Tak to už prošlo. Tak momentálně jsme první a potom Red Bull a další týmy ztrácí více. Zajímavé, vypadá to, že McLaren a Williams mají dobré upgradey. Tak, tady jsme první. Můžeme tady do něčeho investovat. Momentálně ne, nemáme prostředky, co šasí. To je všechno moc drahý, ale dostali jsme se před Williams, nebo aspoň na stejnou úrovni. Jo, a chtěli jsme ten motor, že? Tento velký upgrade. Tak to dáme až po trénici, protože teď nemám prostředky takřka na nic. Ani semka nemůžu nic, ale to nevadí, to nepotřebujeme, takže momentálně investovat nemůžeme. Takže posuneme dál čas u odpověď. A, výborně, takže vážili si, že jsem se dostavil na meeting, takže to bude teď určitě důležitý. Obzvlášť to šasy, který potřebujeme. Každopádně teď už jdeme do závodního víkendu. Další klasický závodní víkend bez sprintového závodu. V druhém tréninku nám bude pršet, ale jinak opět sucho. A to je docela dobře, protože co si pamatuju jednou, když jsem tady jel závod na mokru, tak prostě jsem to auto neměl vůbec pod kontrolou a dělalo si, co to chtělo. Takže jsem rád, že tady neprší, protože tady by to fakt nenapadlo dobře. Nicméně podíváme se tedy, jak jsou na tom ostatní týmy a vidíme, že Red Bull ještě přivez nějaký upgrade a momentálně vedeme s mírným náskokem. Za námi tedy Williams a se stejným rozestupem i Red Bull. Potom tam větší mezera, kde Aston Martin, Ferrari, Mercedes, Haas i Alpine jsou dost při sobě. A potom samozřejmě na spodu Alfa Tauri a Alfa Romeo. Takže to bychom měli tohle a budeme doufat, že jak nám to ukazuje momentálně tabulka, tak dopadne i závodní víkend. Tréninky máme splněné a my máme skoro 3000 bodů, OK. Tady jasně, tady zbytečné věci. A my si chceme podívat semka. Dáme tady upgrade toho motoru, co jsem chtěl. Tohle. Výborně. Bude to hotový do Mexika? Máme Mexiko? Ačkej, kde to uvidím? Tady. Od nějakého důvodu to neukazuje Azerbajdžáni, Rakousko, ale OK. Máme tam Mexiko, ano, ty krása, to potrvá. Itálie, Singapur, Japonsko, Mexiko, ale Mexiko je zase důležitý tam spí, takže tam se nám to bude hodit. Tak a... ještě mám 1000 bodů, ale z toho nic nebude, takže pošetříme nadál a teď nás čeká kvalifikace. Dámy a pánové, máme tady první pokus v kvalifikaci. Kolo bylo docela solidní.
Docela jsem musel korigovat. Ale solidní průjezd, a kde budeme v cíli? Ty kráso, no. Jak jsem si myslel, je to docela bída, 0,4 na Norrise. A to bůh ví, jestli on zahá nějaké dobré kolo. Pozor, za nám je nějak živo. Nechci určitě někomu zavazet, takže rovnou uhnu. Ne, tak ty už jsou taky pomalý. No, tak tohle se mi nelíbí, tohle se mi hodně nelíbí. Dámy a pánové, zlepšujeme je 0,2, ale jsme na předposledním místě. To byl lepší průjezd, ale nezískal jsem nějaký čas. Já jsem víc opatrněji, no kde budem v cíli, tohle byla dost bídná kvalifikace, 17. místo. Tak toto je oficiálně nejhorší kvalifikace sezóny pro Romana Staňka. With qualifying finished, it's time to remind ourselves once again of our top three. Mick Schumacher, Russell and Pierre Gasly. Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix. Tak Mick Schumacher po delší době překonal George Russell v kvalifikaci. Tak gratulace německému talentovi, který tady zářil v minulé sezóně, zde vyhrál. Nicméně Pierre Gasly třetí v Alpinu, tak ten Alpin taky vyskočil. Pohybují se, někdy jsou vepředu, někdy jsou strašně moc vzadu. Mercedes 9. a 12. pozice, tak ti začínají taky padat. Ferrari nic moc, na to, že to je jejich domácí velká cena. Aston taky nic. A Hamilton 15. místo, pouhé 0,2 přede mnou. A tohle to byla těžká bída, my musíme, musíme bojovat v závodě. Víme, že tady z kvalifikace není všechno ztraceno, protože ty pozice se mění každou chvíli a tam v momentě, jak někdo začne bojovat, tak ztrácí brutálně moc času. Takže určitě, já si myslím, že ze 17. pozice se můžeme dostat kamkoliv. Welcome to the home of the Parabolica, now known as the Curva Alboreto in tribute to the Italian motorsport legend Michele Alboreto. It's a long, long right-hander. It dares you to keep your foot as far down on the throttle as you possibly can. It's one of the great corners on the calendar, and we're here at Monza, ahead of the Italian Grand Prix. We're 12 miles northeast of Milan for today's Grand Prix at a Monza circuit where we can expect top speeds of around 215 miles per hour. 11 corners on this 3.6 mile track, with 7 of those coming in the form of chicanes. And with a good slipstream and DRS open, there should be plenty of opportunity for some passing here today. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Mick Schumacher lines up on pole position, and starting next to them is George Russell. As we continue through the rest of the grid today, we have Gasly, Sainz, Verstappen, Ocon, Leclerc, Norris, Bottas, Drugovich, Oscar Piastri, Liam Lawson, Stroll, Albon, Hamilton, Ricciardo, a McLaren, Vesti, Sonoda and Teo Porsche. It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today. Anthony Davidson, a lot of talented drivers out on the track today, but what will stand out for you? My focus is 100% on the front of the grid. Like you said, we're seeing a lot of strong competition across those positions, so it'd be super interesting to see the fight for that front spot. Personally speaking, I'm hoping for plenty of overtakes. Okay, we've got that relief of having points on the board finally, so let's keep that form up and get another top 10 finish today, please. Mohli jsme si všimnout, že Alex Albon dostal penalizaci, startuje těsně před Hamiltonem, zatímco jeho týmový kolega Max Verstappen startuje pátý. Ten určitě bude chtít získat nějaké body na Albona, obzvlášť po té doposud nevydařené sezóně. Tak, my se teď podíváme na strategii. Já myslím, že tak můžeme nechat, jak vypadá zbytek. Zbytek překvapuje, předek startuje na tvrdších pneumatikách a Mick Schumacher by z tohohle mohl hodně profitovat, protože George Russell se na hardech a ten určitě bude přesouvat potom na mediumka.
Takže Mick Schumacher by mohl mít lepší strategii a rozhodně bude mít lepší pneumatiky na začátek závodu. Takže bych se nedělal, kdyby tento závod opět vyhrál. A jinak všichni na softech, myslím, že tak může mít. A možná bych se pokusil i zajet okolo dříve. Pokusíme undercut. A dobře vím, že se budeme hodně bojovat a tím bychom se mohli dostat před někoho. A aspoň Hamilton nebude muset jet později do boxu, takže to je další bonus. Kolik kol dáme? Dáme 2 kola, to myslím, že bude stačit. A jdeme na to. Okay, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate on bringing tires and brakes up to temperature. Přejdeme se na startovní grid. Formační kolo se blíží ke konci. Tak ještě prohřát ty zadní pneumatiky. To by mělo stačit. Trefit se do našeho stání. Výborně. A teď pozor na světla. Právě zasla. A Alex Albon stojí a já docela hrabu. Neměl jsem ideální start, ale dostal jsem jak před Albona, tak i před Ricarda. Tady není moc prostoru, brzdím velmi brzy, tam jsem nechtěl jet. Ale vešli jsme se tam, Hamilton bude mít lepší průjezd a dostal se na 12. pozici před Piastriho. Ten taky neměl ideální start a já s ním ještě bojuji. Mám dobrou rychlost. Pokusím se tady na vnějšku. A daří se mi. A dostáváme se okamžitě na 13. pozici, kousek za Lewise Hamiltona. Dámy a pánové, tady se podíváme na start závodu. Kamera se soustředí na Romana Staňka, který neměl úplně nejlepší start, ale nakonec to nebylo tak špatný. Dostal se okamžitě přes 2 pozice, bojoval tam s Lewisem Hamiltonem, tady musel opatrně nabrzdit, ale i tak to nedokázal úplně ubrzdit. Nechal tam Hamiltona projet a momentálně se řadí za, no bojuje tam ještě s Piastrym, kolo na kolo, Piastry se určitě vzdávat nebude, ale teď Roman Staňek má slipstream. Bude moc útočit do následující zatáčky, Roman Staňek na vnějšku se dostává krásným manévrem před Oscara Piastriho a řadí se tak za Lewise Hamiltona. Tady to stojí před námi. Musel jsem vyjet mimo trať, téměř mimo trať. Teď jsem se vzpomínal, musím lehce pošetřit baterii, jinak mi to nebude stačit. Momentálně zůstáváme za Lewisem Hamiltonem. Hamilton lehce chybuje. A tady je interní souboj McLarenu. Určitě jsem ho nechtěl zpomalit, ale Lewis Hamilton, tady ho nechám je, tady byste se tak akorát zbrzdili. Měl jsem dobrý výjezd ze zatáčky, ale Lewis Hamilton měl lepší průjezd, to je následující. Co tady? Ne, tady mi to Hamilton přenechá. Budeme doufat, že se bude držet za mnou. Tady se podíváme na souboj mezi jezdci McLarenu. Hamilton se tam musel trochu uhýbat Losnovi, ale měl špatný výjezd a Roman Staňek tak cítil šanci na vnitřku. Bohužel Hamilton měl obrovskou rychlost na vnitřku a udržuje si pozici. Roman Staňek to v následující zatáčce radši vzdal, protože věděl, že bude tak akorát ztrácet se čas. Ale tady má Roman Staňek dobrý slipstream, Hamilton na vnitřku tam nemá určitě dobrou rychlost a zpomalil, nechal tak projet svého týmového kolegu. Pozor, mám dobrou rychlost a blížím se k Losnovi, ten jde na vnitřek a docela mě nechává jet. To jsem nečekal, že tak gentlemansky to pustí, ale vzhledem k výkonu jeho monopostu to docela chápu. Jak můžete vidět, Mick Schumacher je ve vedení
A vypadá to, že v tomto závodě už nikdo neohrozí. Pozor, tady jsou velmi pomalu před námi ta skupinka. A je dobře, že jsou všichni u sebe, aspoň tady mám šanci se před ně dostat. Dal jsem nějak chybu. Ale vypadá to, že Lawson už nechce útočit zpátky. Nedaří se mi teď, dělám jednu chybu za druhou. Každopádně, jak jsem říkal, Schumacherovo vedení. Tady už na něho nikdo nezautočí a za ním je jezdec Ferrari, taky o samotě. Vypadá to, že George Russell se propadl a momentálně třetí je Max Verstappen. Před námi Valtteri Bottas. A máme dobrou rychlost, budeme útočit. Jdeme na vnitřek. Byl tam lehký kontakt, ale Valtteri Bottas nemá rychlost a dostáváme se tak před jezdce Haasu a jsme momentálně na bodované 10. pozici. Pozor, před námi je to velmi pomalé. Teď máme šanci útočit, máme dost baterie. To jsou souboje tady na Monze. Jako každý rok. Dostáváme se před Drugoviče. Brzdím velmi brzy. A ještě mu to vrátím na vnějšku. A ještě Esteban Ocon jezde taky. Dostáváme se i přes něho. A Verstappen se rázem propadl na 7. pozici. Vidíte, jak se tady střídá ty pozice. Já se dostávám před něho. A budeme útočit na Charles Leclerc, nebudeme, byl tam menší kontakt, ale naštěstí bez poškození a dostáváme se na 7. pozici. Tady se podívám na další fantastické souboje na Monze. Roman Staněk útočí na jezdce Aston Martin, ale na vnitřku tam radši bude brzdit dřív, protože tam to může být nebezpečný, ale má prostor na vnitřku, dostane se tak před jezdce Aston Martin a i před Pierre Gaslyho v Alpinu. Krásný manévr a na vnějšku se dostal přes 20 zároveň, že tam útočí na Max Verstappen. Max Verstappen propadl se o několik pozic a Roman Staněk se dostává i před Maxe Verstappena. Žluté vlajky, někde se něco děje. Kdo pak to je? To je někdo před námi, to tak vypadá. Nebo za námi? Já jsem právě chtěl předjíždět, ale nemohl jsem, protože tam byly žluté vlajky, je to za námi. Vypadá to na nějakou jezdce Alfa Tauri. Je to Liam Lawson, který končí. Ale teď pozor, tady skupinka před námi a my se můžeme dostat prakticky před kohokoliv. Máme obrovskou rychlost a dostáváme se rázem na třetí pozici během jedné rovinky, wow. Tak Roman Staněk naprosto brilantní manévr a toto je snad nejlepší předjetí, co jsem viděl v mojí kariéře. A hned můžete vidět, že za námi se nadále bojoval, my jsme okamžitě ujeli. Roman Staněk se ze 17. pozice během 7 kol dostává na 3. pozici. Tady můžete vidět, toto je jak NASCAR tento závod. Roman Staněk další šance předjet. A rovnou to je šance předjet hromadu monopostů v jedné zatáčce a to se mu podařilo. Roman Staněk ze 7. pozice se během jedné rovinky dostává na pódiové umístění. Jedeme do boxu v tomto kole, zároveň se nadále bojuje, takže můžeme získat další část, ale vypadá to, že tento závod už bude velmi, velmi osamocený. Protože před námi daleko nikdo není a pochybuju, že Sainz a Schumacher se budou nějak zpomalovat, obzvlášť když taky nejsou úplně u sebe. Nicméně můžeme si udržovat prostor před jezdci za námi. Jak jsem říkal, míříme do boxu. Tady opatrně brzdíme velmi brzy. Aha, tak to bylo docela natěsno, ale zvládli jsme to. Takže budeme doufat, že získáme další čas. Hlavně důležitý, aby jsme měli v pořádku pit stop. Ten byl naprosto v pohodě. A George Russell teprve teď v boxech, takže ten ztrácí hodně času, George Russell. Vypadá to, že Mick Schumacher by se v tomto závodě konečně mohl trochu prosadit, co se týče pořadí jezdců.
A Schumacher určitě bude ještě bojovat do konce sezóny. Pokoušíme se o nejrychlejší kolo, je to tam? Není tam nejrychlejší kolo. Tak vypadá to, že Schumacher opravdu letí a nejrychlejší kolo přebírá George Russell, který ale měl DRS, takže u něho se to dá docela pochopit, že měl lepší rychlost. A budeme doufat, že George Russell se nebude přibližovat rychleji. Tak dámy a pánové, máme tady menší problém. George Russell i Pierre Gasly se ke mně pomalu, ale jistě dotahují a nebojují spolu, to je docela problém. Já se obávám, že ke konci závodu ještě na mě můžou útočit, ale teď jsou tam bok po boku, pokud se nepletu. Jo, teď ztrácí čas, výborně, tak já opět získám nějaký ten čas dobru a po tomto kole už nám zbývá jen 3 kola do cíle. Tak do toho souboje se připojil i Max Verstappen, za námi se to brutálně propadlo. Takže my už nejsme ohroženi a jedeme si pro krásnou třetí pozici v cíli. Nicméně za námi se to ještě může hodně promíchat. Dámy a pánové, vstupujeme do předposledního kola a Max Verstappen využil to souboje mezi Russellem a Gaslym a dostává se tak na 4. bramborovou pozici. Toto nebyl ideální průjezd, ale momentálně je nadále 4. a George Russell nadále bojuje s Pierrem Gaslym. Poslední kolo závodu, my už nejsme ohroženi, ale za námi se to ještě bude míchat. George Russell momentálně na 4. pozici, já jsem udělal menší chybku, ale to vůbec nevadí. Mick Schumacher si jede pro naprosto dominantní vítězství. Náskokem více jak 11 sekund. Zatímco za námi se nadále bojuje George Russell, má nejrychlejší kolo, to už mu asi nikdo nepřebere. Max Verstappen těsně za ním a ještě bude mít jednu poslední šanci s použitím DRS. Mick Schumacher vítězí obrovským náskokem, gratulace Schumacherovi a Verstappen nevyužil té jeho příležitosti, co měl. Vypadá to, že George Russell si pošetřil baterii, ale teď ještě Verstappen útočí. Russell se nevzdává. A poslední zatáčka. Verstappen versus Russell, nevím, jak to dopadlo, a pro Romana to je 3. pozice. Tady se podíváme na souboj v posledním kole závodu. Verstappen tam útočí na George Russella v poslední zatáčce na vnějšku. Otázka, kdo bude mít lepší průjezd, vypadá to, že George Russell se to nakonec uhlídá. Verstappen má ještě slipstream, ale ne, tam už není prostor. George Russell končí na 4. pozici. Dámy a pánové, za nimi se odehrál ještě další souboj o 7. pozici. Charles Leclerc a Esteban Ocon. Kolo na kolo za nimi Lando Norris a Lewis Hamilton, ten se tam připojil do toho souboje, jsou nadále bok po boku a vypadá to, že Charles Leclerc si pozici uhlídal. Here we are then, a thoroughly deserved win in Italy after another excellent Grand Prix. Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today? I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks. Welcome then to the podium, our top three drivers. What a great effort from them today in a very difficult race.
Another solid result for our championship leader today, allowing them to extend the gap between themselves and the rest of the standings. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? Mick Schumacher gets my vote today. It's time to check out the constructors' standings. Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one. No, bude to ještě těsné, hlavně co se týče poháru konstruktérů. Mick Schumacher tedy zvítězil a s Romanem se opět shledali na pódiu po roce na Monze. Bývali kolegové ve Williamsu, dobří přátelé, ale momentálně i velcí rivalové, co se týče mistrovského titulu. Mick Schumacher teda dohnal Romana Staňka, ale ten náskok je stále více jak jedno vítězství s nejrychlejším kolem. Zatímco Mick Schumacher dotáhl, tak naopak Russell a i oba jezdci Mercedesu padají. A Lewis Hamilton, kde skončil Lewis Hamilton? Lewis Hamilton na 10. pozici, tak i on získal aspoň ten jeden bod. Z 15. pozice to určitě není špatný výsledek. S tímto výsledkem jsme spokojení. A momentálně teda vedeme, ale máme náskok na Ferrari pouhý 12 bodů, takže tady se to může ještě otočit a no rozhodně na Mercedes už šanci asi mít nebudeme. Pokud ale se nadále budou trápit, jak se trápili v tomto závodě, kde skončili. 9. a Piastri až 18. No, tak pokud se budou stejně trápit, jak v tomto závodě, tak šance tam je i na tu druhou pozici, co se týče poháru konstruktérů. Nicméně Williams naprosto nedotčený a vypadá to, že ten už bude mít jednoduchou cestu. Aspoň teda tým Williams. Poradí, jestli, jak jsem říkal, to není tak jednostranné. Roman Staněk vede s téměř 30-bodovým náskokem. A v dalším závodě, tedy v Singapuru, očekáváme ještě větší nárůst. Každopádně já doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike. A zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!